Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Dueto. Já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. Takže jsme tady zase zpátky po té kratší pauze v tom osvědčeném, klasickém, tradičním dů. Duje to, takže já a Vojta, Vojto, jak se ti daří a jak se těšíš nebo jak si užíváš ten závěr té cyklistické sezóny? Tak já se užívám, užívám se docela dobře, protože vlastně ten, ty závody ty italské klasiky už často bývají trochu opomíjené. Záv fanoušci už mají trochu plné zuby ty cyklistiky potom, co jim měli e, každý, každý týden vlastně na programu po, po celý rok, takže Lombardie a ty italské klasiky před ním, před ní bývají často opomíjené, ale e, je to škoda. Pro ten závod je hodně zajímavý. Klasika padajícího listí a právě se na ní docela dost těším a je to takový neoficiální konec sezóny, Pak se ještě pojede nějaké závody, ale už ne samozřejmě takového významu a je to poslední vlastně World Tour závod. A také poslední monument, ten pátý, který nám chybí do sbírky, takže nás bude zajímat vlastně, kdo rozšíří, kdo rozšíří tu letošní řadu vedle Mateje Mohoriče, vedle Matěje van vedle Dylana van Barleha a vedle Remka Even jakožto vítěz Lombardie. A bude to pátý člověk, protože ani jeden tady z těch jmenovaných by neměl jet závod kolem Lombardie, možná teda Matej Mohorič v té, té sestavě Bahrajnu figuruje, to se teďka musím hodně rychle naklikat, jestli tam Mohorič je nebo není. A Mohrič není. tam není, takže opravdu budeme mít pravděpodobně i pátého vítěze Monumentu. Ale to je z otázka, jestli to bude nějaký nový vítěz nebo starý vítěz, přijde obhájce, tady Pogačar, ale téma dnešního videa je to představit si trasu a favority toho závodu padajícího listí té klasiky Ilo Lombardia, takže to asi spustí. Pojďme k té trase, protože s ačkoliv trasa byla dlouhé roky dost podobná, tak poslední dva roky s ní ti organizátoři trochu, trochu jak míchají a vlastně i letos je ta trasa trochu jiná než tradiční, protože nepojede z toho známé legendární stoupání Murody Sormáno, to nejprudší stoupání, které vždycky bylo jedno z těch rozhodujících, tak to se letos stejně jako oni na té trase nebude. Odstartuje se teda ale v Bergámu, takže ta, to start, startové, startové město bude podobné start Bergamu cíl v komu. Uh, několik, uh, ta trasa vlastně dost podobná, sice v tom ohledu, že tam není to stoupání Mordes Romano, ale jinak je dost podobná, protože uh, je tam hodně, hodně takových kratších, prudších stoupáních, třeba i mírnějších stoupáních, ale zkrátka je to celý den nahoru a dolů. Pak se postupně začne jít už k cílovému komu, kdy se nejprve pojede uh, Madonna del Giselo, hodně, hodně známé stoupání, které ale bude ještě nějakých 60 km před cílem, Většinou za Maradel Giselo, hned vedle Marnel Giselo se vlastně nachází model do tak tentokrát bude místo Sormana sjest a pojede se k takovému cílovému, cílové pasáži, kdy tam bude celá řada nějakých kratších, prudších stoupáních, z nich nejznámější je asi stoupání Civilio, což je, tady se často zařazuje na profil Lombardie. Žádné z stoupání není nějak brutálně dlouhé, ale zkrátka po tom celém dnu, kdy se pojede nahoru a dolů, tak to bude hodně, hodně, klíčová pasáž. A ten poslední, poslední kopec, úplně, který je klasifikovaný, tak se nachází jenom 6 km nebo necelých 6 km před cílem. Takže by to mělo být zkrátka o, o vrchařích a o závodnících, kteří vyhledávají podobně dlouhé a těžké závody. Vlastně Madonna del Gisalo je taky jedno z těch legendárních stoupání, které neodmyslitelně patří vlastně k závodu kolem Lombardie ale není v nebo přijde, to, přijde, mi tak, že vlastně Lombardie nemá takové to své ikonické stoupání, jako vlastně třeba Sanremo má Čiprézu s Podžem a vlastně Ronde má třeba Quaremont nebo Murka tak, tak, vlastně jak se na Lombardii míchá s tou trasou pořád, tak ty legendární stoupání se tady tak nějak nevytvořily, Vojto, jak to působí na tebe? Uh, tak uh, Lombardie mi připadá, že je trochu s tou cestou, že se snaží ten profil trochu zpřístupnit větš větším okruhu závodníků. Dřív to byla vložně vrchacká klasika, která tedy se prostě právě ti závodníci, kteří e, vítězili na Grand Touru třeba i, ale takhle se mi to připadá, že trochu se snaží otevřít ten okruh větším, větším, okruhu, okruhu závodníků, ačkoliv stále nějaký klasikář, to tady bude mít hodně těžké a bude to spíše o vrchařích, ale e, je to docela zajímavý, zajímavý krok, nicméně mě tam trochu chybí právě ta, Víc, víc, víc ty další kopce, jako bylo na Lombardii s Vikem a právě Murudy Sormano, tam podle mě hodně chybí. Tak pojďme se podívat ještě na nějaké ty asi klíčové kopce. Právě Madonna del Gisalo, jeden z těch legendárních a taky jeden z těch důležitých kopců na trase. 8,6 km, 6,2 v průměru, ale nenechte se zmást. Ono je tam, je tam dokonce nějaká dvoukilometrová pasáž ve sjezdu, je tam taky jedna velmi rovinatá pasáž kilometrová, takže to hodně zamíchalo, protože první tři kilometry jsou v průměru přes 9 tam, to, tam se to vlastně zmírňuje až ke konci maximum 14, pak je tam ta rovina těžší a klesající pasáž a poslední třeba 2 kilometry toho stoupání jsou zase v průměru 9,5%, maxima nějaká, nějakých 12%, takže velmi náročné stoupání. Hned potom Vojto, Vojta zmiňoval stoupání je velmi důležité, velmi často zařazované, když je, právě, když je právě cíl v Komu a je to vlastně stoupání, které začíná ve městě Komo, je to 4,2 km dlouhé stoupání, 9,7 v průměru, takže celou dobu obrovský prudké. Téměř to neklesne pod 9 maximum ve 14 v té nějaké druhé polovině, takže velmi těžké stoupání. A poslední stoupání na trase, kde se ještě dá, kde ti závodníci, kteří třeba nemají tak rychlý závěr, můžou ještě něco udělat, je San Fermo. Je to stoupání, které je zase 2,7 km, 7,2 a Maximum 10%, takže už není tak brutální jako ty předchozí zmíněná stoupání, ale taky se tam dá udělat nějaký rozdíl. Pro mě právě uh, ty poslední stoupání budou rozhodující. Madonna Del Giselo je ještě hodně daleko před cílem. Uh, navíc nenás, nenásleduje za ní další těžké stoupání, bude tam chvilku sjest, rovina, takže bude hodně těžké se vytvořit nějaký větší od, odstup uh, právě nějakým dalším nástupem na Mad Madonna Del Giselo. Si myslím, že se bude spíše spolehat až na, to, na tu sérii těch posledních tří kratších tří stoupání. Jak jsme viděli viděl vlastně na těch italských klasikách, tak také jsme neviděli nějaké dlouhé nástupy a spíše se nás to nechává. Závodnice až na úplný závěr klidně, až na úplně poslední stoupání do nějakého sprintu do kopce. Takže bych typoval, že to bude podobně, jako jsme viděli na těchto italských klasikách, a že právě se bude rozhodovat, až na třeba posledních 20 kilometrech. Tak a pojďme asi na ty favority závodu kolem Lombardie a musíme začít obhajcem prvenství, který vypadá teda ve skvělé formě. Tady Pogačár, vítěz závodu z roku 2021, teďka vítěz klasiky vlastně Trevali nedruhý druhý byl na Jardel Emilia, takže po mistrovství světa je ta forma neskutečná, i na mistrovství světa asi byl teda v hodně dobré formě. Jako pomocný tým to vypadá Juan Ayuso, Davide Formolo, Almeida, Mark Hirschi, Rafael Majka, Diego Ulisi. Vidíš tady prostor vlastně pro někoho jiného, že by vlastně mohl být třeba doplňujícím lídrem nebo náhradním lídrem za tady Pogačara, nebo to prostě u UAE se hraje všechno na Slovince a jeho obhájení vlastně prvenství z, z toho loňského roku? Tak určitě Almeida si myslím, že by měl být klidně i takovým záležným pánem za Pogačara, protože on ty klasiky zvládá docela dobře. Vlastně i loni, sice jsem mu pak nepovedl závod kolem Lombardie, ale předtím byl druhý na Giro třetí na Milan Turín, takže on ten italské klasiky v závěru zvládá, má to zrychlení do závěru, ačkoliv pokud tam přijde nějaká menší skupinka, tak by se měl sprintovat na Pogačera, protože ten, ačkoliv Almira je hodně rychlý, tak Pogačer je přece jenom jeden z těch nejrychlejších, nejrychlejších takových těch vrchařů, pokud ne vůbec ten nejrychlejší vrchař v tom sprintu. Takže Almira by mohl dostat prostor, ale Pogačar. Pogačar by měl být tím jasným lídrem už jenom proto, že to je obhájce, už jenom proto, že teďka vyhrál trvalý Varesine a že ta forma je asi docela dost dobrá. Dobře vypadá i ale, nebo dobře vypadá i Davide Formolo, který byl třeba čtvrtý na Copa Agostini, devátý na Giro del Emilia, takže i Davide Formula by mohl třeba být nějakým tím asi nejdůležitějším domestikem, protože přece jenom Almeida jel jenom Mistrství světa, od Vuelty a Jusonel ani to, takže třeba tam nemusí být tak dobré nohy, to je otazník, ale souhlasím s tím, s tím hodnocením, že tady Pogachar vlastně by měl být ten jasný lídr bez, bez plánu B a ten by se měl třeba vykrystalizovat až během závodu. Nicméně tady Pogachar utrpěl docela porážku na právě závodě Gerald Emilia, kdy do cílového stoupání najížděl společně s Enrikem Masem a čekali jsme, že to bude výhra jasná pro tady Pogačera, ale Enrik Mas ho tam dokázal normálně nástupem v kopci, kopci servat, Pogačer na to nezreagoval a Enrik Mas teda vyhrál závod Giro del Emilia, takže Enrik Mas by mohl být takový černý toho závodu, klidně nejen černíkuň, ale i velký favorit toho závodu, ale v týmu má Alejandra Valverdeho, který se tady rozloučí se svojí kariérou, takže bude hodně těžké pro třeba vysvětlovat španělským fanouškům, pokud by tím lídrem byl Enrik Mas a ne Alejandro Valverde. Na druhou stranu oni tady na těch menších klasikách ukázali skvělou spolupráci, kdy Mas třeba zkoušel delší nástupy, chytal se těch skupinek, naskakoval si tam a pak když to nevyšlo, tak v závěrečných, v závěrečných kilometrech pracoval pro Alejandra Valverdeho a nechal to na něm ve sportu, tomu se ale ty sporty ani jednou nepovedly, vlastně teďka na závodě Trevali Varesi nebyl třetí, na Jeredel Emilia čtvrtý, na Kopa Agostini druhý, takže obstřeluje to první místo, ale neúspěšně. A oba mají velmi dobrou formu a Movistar bude určitě jeden z těch hlavních týmů a jedna z hlavních sil a z těch nebezpečných sil, na kterou, kterou budeme muset sledovat vlastně v závodě kolem Lombardie. A může to dopadnout jak na jednoho, tak na druhého. Mas se tam může dostat do nějaké ujeté skupinky. Valverde zase může být velmi dobrý v závěru a proč by se Valverde nedostal vlastně také do té ujeté, ujeté skupinky, jak jsme to viděli třeba na závodě. To byl, myslím, del Emilia. Ne, bylo to ještě ten závod předtím na závodě Kopa Agostýny, kdy tam vlastně odjela skupinka s Valverdem, s Nibali, s Podsovývem, takže skupina zkušených jezdců. Tam Valverde trochu prováhl tu svoji šanci na výhru tím, že začal sprintovat příliš brzy a poslední dobou jsem to stává docela často, takže tři, případně při posledním závodě doufujeme, že Alejandro Valverde tak zkušený závodník neudělá nějakou taktickou chybu, ale není jediný, kdo vlastně na závodě Lombardy ukončí kariéru, protože Poslední závod to bude i pro Vincenza Nebaliho, který asi bude lídrem týmu Astana, už dvojnásobný vítěz tohoto závodu. Ta jeho forma vypadá velice dobře. Na těch před, předcházejících závodech vůbec špatně, teda teďka jel z těch italských klasik jenom Agostone, kdy teda několikrát nastupoval a stejně pak se podařilo i tak porazit další závodníky a 8, takže ta forma vypadá dobře. navíc to závod, který mu hodně sedí, technické sezdy, zná to velice dobře to prostředí. Důplňuje docela silný tým, Třeba velice dobře by ten závod mohl zajet takový Miguel Echel který na voletě postupně mu ta forma rostla a tato stoupání by mohla být pro ně docela zajímavá. Navíc ještě Vincenzo Nibali je dvojnásobný vítěz závodu kolem Lombardie, slavil tady, slavil tady úspěch v roce 2015 a pak i v roce 2017, kdy už taky byl trošičku odepisovaný vlastně v týmu Bahrain, pokud se nepletu, to bylo tehdy a, a vyhrál tady, takže Nibali, jak říkal, vy to tady zná, navíc vypadá pořád útočně, protože i na Trevali Varesine útočil, nastupoval, tam ho teda chytal pak Enric Mas, ale Nibali určitě patří do toho okruhu favoritů a i mezi tu špičku těch favoritů, takže ty staré zbraně, co se tady loučí s tou kariérou Valverde Nibali, vypadají hodně silně, ale ta konkurence nebude spát a je tady ohromně silná, nebo má přijet ohromně silná konkurence, takže Vojto, koho probereme dál? vrhu asi Ineos? Můžeme jít k Ineosu, protože tady tím lídrem bude asi Adam Yates, který tady loni na Lombardy, byl třetí a ten závod mu, závod mu sedí ale třeba když jsem ho viděl na kanadských jednorázovkách, kde mi připadá, že formu skvělou, tak od té doby mi nepřipadá, že by na mě působil nebo nepři... nepůsobí na mě tak, tak, silně. A třeba i teďka na těch italských, na těch italských klasikách, jak předcházející Lombardy, se mu za stolik nedařilo. Takže uh, Adam Yates by byl favorit, pokud by měl to formu, tak by to byl jeden z těch hlavních favoritů. Uh, ho i Daniel Filip Martinez, který taky se zdálo, že má, super formu, když vyhrál, vyhrál Copa v půlce září, ale pak se mu moc nedařilo na těch dalších závodech, takže těžko říct, co čekat od daného matnéze. A nakonec nejsilněji v těch posledních týdnech působil Carlos Rodriguez, který tam zůstával nejlepší z toho týmu, takže asi se podejde najít se, ale tam je taky otazník na jeho formu. I z toho může se hrát i třeba na Jonathana Narvéze, to je taky jezec, kterému by mohl sedět ten profil, ale souhlasím s tím, že tím lídrem bude asi Jejc nebo Dani Felipe Martinez, takže jeden z nich asi podle aktuální formy, podle aktuálního rozpoložení, favorizoval bych klidně Adama Jejce, co dál? Jumbo Visma přijede Jonas Vingegaard, který se vítěz Tour de France, který se úspěšně vyhnul všem těm italským klasikám, ale střihl si závod kolem Chorvatska, kde vyhrál dvě etapy, obě s koncem vlastně na krátkém prudkém stoupání, takže přesně, přesně, to, kde vlastně, nebo co ho čeká tady, v celkovém pořadí tam skončil druhý o sekundu za Matejem Mohoričem a i Vingegaard vypadá v dobré formě. Já jsem Vingardovi moc nevěřil, protože jsem si říkal, že po Tour de France se, se tak jako od, trochu odpočal, slavil, ale že už nebude mít moc motivaci nabrat top formu do to, závěru té sezóny, ale na závodě kolem Chorvatska tam jel velice dobře a vlastně jenom díky tomu, že není úplně rychlý v závěrech, tak mu uniklo to celkové prvenství. A na závodě kolem Lombardy počítám s tím, že bude hodně vysoko, že bude hodně silný a teďka po závodní kolem Chorvatska ho řadím mezi ty hlavní favority, i při tom, že, se ne, ne že nebude se účastnit Primož Roglič, což jsem možná trochu čekal, ale proto už ta sezona byla asi hodně dlouhá, takže se pojede jednoznačně na Vingora a bude to hodně zajímavý, zajímavý trům do závěru, ačkoliv zase závodník, který bude muset útočit a bude muset zkusit servat ty ostatní, protože v tom sprintu sice on dokáže být rychlý, ale pokud by to byl rovnatý sprint, což teda bude v závěru rovnatý sprint, tak tam by pravděpodobně našel přemožitele. Tam proti Pogačarovi nemá šanci, což jsme několikrát viděli i letos, ale Zajímavý tým ho doplní možná škoda, že, ne, že v té nominaci zatím není mladý Tomas Glouk, který se taky dobře ukazuje teďka na těch klasikách, jeden z obrovských talentů nastupujících v cyklistice, vlastně teďka na Trevali Varesine taky nastupoval třeba nějakých 12 kilometrů do cíle a držel se tam a museli ho chytat Enric Mas a podobné jako podobná velká jména Diego Ulisi a tak podobně. Koho dál? Grupama FDŽ vypadá velmi silně a velmi bojovně. Taky tady v těch klasikách se jim celkem daří. Sestává David Gody, Valenta Maduá, Rudy Kentán Pasher, Michael Stourer, a Walter, Bruno Armirail. Jsou to zase jezdci, kdy, tam může být vlastně kdokoliv z nich. Papírovým lídrem David Gody, i když ten zase naopak nevypadá v nějaké top formě. Naopak no, a Mo <coughs> Molarty, mol i asi pají docela dost silně. Takže těžko říct, jako grupa to nakonec rozjede, ale David Gory papírově ano, ale Nemyslím si, že ta forma zatím není tak dobrá, ale samozřejmě se může změnit a bude se, bude se počítat až ta forma, kterou bude mít v sobotu na závodě kolem Lombardie, takže David Gordy papírově mu to hodně sedí a uvidíme, jestli se dokáže té zdoby zlepšit, protože jinak, jinak bude hodně velkým favoritem. A asi nesmíme zapomenout při tom výčtu favoritů na Quickstep a na, na Alá Filipa, protože ten sice na Lombardy nemá úplně dobré vzpomínky, nějak se mu to nikdy nedařilo, ale v týmu Quickstep jsou i další závodníci jako Bajoli, který může být černým kolem toho závodu, Andrea Bajoli, případně i třeba Mikel Frolik Honoré, ale spíše bych řekl, stepoval, že lídr bude Alá Filip, možná i spíše Bajoli, protože Alá Filip vlastně nemá teďka úplně potom svém pádu na, na voltě a také o se světa, které se mu za stolek nepodařilo, takže otázka na koho se pojede. Uh, ale Quickstep taky oni neměl žádného jasného favorit, nebo nakonec uh, tam byl nejlepší z týmu druhý Fausto masnáda, takže klidně se mu pomůže pojít s Quickstepu stejné překvapení letos. Právě, nebo třeba Ilan van Wilder by tam mohl skočit měl taky mladí k týmu Quickstep, ten taky by mohl tam, ale něco předvést, ale na druhou stranu je pravda, že vlastně nikdo z těch závodníků teďka v těch posledních závodech Quickstep teda jel jenom jednu tu klasiku a nikomu z nich se tam nedařilo, nebyl tam úplně vidět, takže otázka vlastně je tady otazník nad tou formou těch závodníků Quickstepu, takže uvidíme, ale papírovým favoritem Alá Filip, jak říkal Vojta, taky bych si klidně vsadil na Bajoliho jeho honoré může překvapit, Van může překvapit, ale ta aktuální forma asi vypadá hůř než právě u Jezcu Movistaru nebo u UAE a tak podobně. Co třeba Roman Bardet, týmu DSM a ta jeho podporující sestava Arendsman, Marko Brenner nebo Andreas Leknesund? Tak Roman Bardet teďka jel právě závod Travel neskončil, skončil, skončil 16. Papírve mu ten závod sedí, loni, loni ten závod, závod kolem Lombardie dělal na 8. místě, takže ten závod má s ním zkušenosti, docela dobré zkušenosti, takže Bardetovi se to mohlo, mohlo by se to podařit, ale věřím, že, věřím, že Bardet sem přijde s formou, protože je to závodník, který papírově, papírově, může, může tady zaznamenat nějaký průlom a uh, vlastně francouzi mají dobrou zkušenost, potom co tady vyhrál ty Pino v roce 2018, tak klidně Roman Bardet by, by nebyl překapen, i vzhledem tomu, že jsou, že jsou tam ty sjezdy nebezpečné takové, tak vzhledem tomu by Bardet mohl, mohl, mohl zvítězit nebo dojet někde vysoko. Ještě bych zmínil jednoho veterána, to je Domenico z týmu Vanty, protože ten taky vypadá v poslední době, že má velmi dobrou formu, pátý na Copa Agostini, třetí na Giro del Emilia, osmý na Trevali Varesine, takže Domenico Pocovio v 39 letech v téměř 40 si jde potom, jde potom vlastně úspěchu a může tady být velmi nebezpečným jezdcem, může být přesně ten jezdec, kterého by mohl někdo někde nechat ujet a Pocovio by to mohl zvládnout, jsou to zase silnice, které on bude znát velmi dobře, takže Pocovio je pro mě takový černý kůň toho závodu navíc. Lorenzo Rota, Kobe Gossens, Kinten Hermans, jsou také s dobrou formou, takže i tým Vanty musí tam musíme hledat favority a Domenico podsobuje za mě jeden z velkých favoritů určitě. Má, má dobrou formu a právě i, ten, i ty závodníci ostatní v tom týmu, především Lorenzo Rota by mohl zajet velice, velice dobře. Dále, třeba tým Bahrain přiváží docela tomu sestvu P.O. Bilbo, tam ten měl být lídr toho týmu, nebo i třeba Mikelanda, Ginomèdre, Woutpuls, ti by mohli tady dobře, ale ten lídr by měl být P.O. Bilbo, který má podle mě i to zrychlení, umí sjíždět umí jezdit z kopce i do kopce, takže dobrý typ. Zajímavé typy pak převáží i Bora. Aleksandr Vlasov a Sergio Egita by měla být ta dvojice těch lídrů. Pak přijde třeba i Jai Hindley, Flex Groschartner ale já bych řekl, že i podle těch posledních výsledků, kdy na Trivale Versina dělal druhý Igita, v mu to rozjížděl, tak by se mohl jít na tyto, na tyto, dva závodníky. Souhlasím s tím hodnocením Bahrain taky vlastně byl Bilbao asi ten papírový lídr, ale vlastně Bahrain je tým, který nejel, tady ty italské klasiky žádné, takže tam o těch jestých nevíme formu Bilbao na naposledy vlastně v Kanadě ty závody, a to už je vlastně to už taky bude skoro měsíc. Ještě v Kofidisu musíme zmínit Gioma a ten se taky ukazoval poměrně dobře, 14. teďka na Trevali Varesine, takže 6. na kopa Agostini, 3. na Copa, Sabatini v půlce září, takže i Gio Martán má ke konci sezóny dobrou formu pro Kofidis, takže i to by měl být jeden, v tom, jeden z jezdů v tom širším vlastně okruhu favoritu. Nevynechával bych tým EF, velmi dobře se prezentuje mladý Andrea Piccolo, ten teďka třeba skončil třetí na Kopa Agostini, třináctý na Gerodal Emilia, mladík, kterého vlastně tým EF vytáhl z Gazpromu, a nebo Nelson Pauls, taková jedna z těch stálejc týmu, teďka 18 na Trevo asi nebyl tam také v té čelní skupině, Ruben Guerreiro, jezdec, o kterém se vlastně mluvili s Pepou, taky by mohl něco předvést, je to jezdec, kterému to bude sedět a pak ještě taky Rigoberto Urán, další z těch starých mazáků a sedmý na Copac Agostini, pátý na Gerardel Emila, desátý na Trevali Varesine, takže Rigoberto Urán má taky velmi dobrou formu po vůletě. Uh, Uran působil hodně silně, nastupoval a většinou patřil k těm nejsilnějším a poté akorát nedokázal servat ostatní, takže pak ve sprintu byl trochu, trochu vzadu, ale jinak působil hodně silně. Pak tým Elo, ten asi povede Lorenzo Fortunato, který jel velice dobře na, na Džrodil a Mila, doskončil šestý. A mluvili jsme o dvou vítězích už minulých tady, od Pogačerovi a Nibalim, ale ještě máme dva, dva vítěze na startu bývalé závodu kolem Lombardie. Tím jedním je jako Foglesang, který asi bude tím lídrem toho týmu Izrael. Ačkoliv velice dobře by mohl zajít i Dylan Towns a Michael Woods, ale Michael Woods se vyjádřil, že asi uspěchá ten svůj návrat do cyklistiky, že, že nemá úplně dobrou formu, takže i ty jeho poslední, poslední výsledky, kdy většinou nedokončí ten závod, tak svědčí tomu, že tu formu úplně nemá. Takže Dylan Towns by třeba jeden z těch závodníků, kterému svědčí ta trochu lehčí trasa, takže ten by tam klidně mohl, mohl uspět, ale Fuglesang je přece jenom bývalý vítěz který ačkoliv taky nemá super formu, tak by se na něj jet mělo. Na druhou stranu ani Teuns, ani Fuglsang nemají úplně super výsledky v tuhle chvíli, takže nevím, nevím, bylo by to spíše překvapení, kdyby někdo z Izraelu vystřelil, což je trošku překvapení u na Teunce, který hlásil, jak jde tím Izrael zachránit a zatím se mu to moc nedaří, takže těžko říct. A ten druhý vítěz, a to je taky vlastně jeden z černých konňů, teďka se mu úplně nenápadnou jízdou povedlo sedmé místo na Trevali Varesine, to je Bauke Molema, vítěz z roku 2019, kdy se to taky nečekalo a tady ta trasa mu bude sedět úplně, úplně perfektně, zvlněná, je to přesně profil, kde on může nastoupit daleko od cíle a může vyhrát tím svým, tím svým vlastně stylem, který by se mohl nechat patentovat, kdy ujede a už ho nikdo nedožené, nikdo se, všichni se přestanou všímat a Baukem ale v klidu dojede 40 kilometrovým solem pro vítězství. Dostane i velmi zajímavou podporu Giulio Ciccone, Juan Pedro López a Matias Kelmosen. To jsou taky závodníci, kteří by mohli jet na sebe. Hlavně Matias Kelmose, ten ukazuje velmi dobrou formu teďka ke konci sezóny, takže i tým Trek bude nebezpečný. Určitě, protože ta situace, tam je trochu větší skupina, nastupuje se, dojíždí se ta skupina střídavě, tak v ten moment je velký moment neporazitelný, protože většinou on je právě ten, který dokáže odjet těm ostatním a využít toho, že ty zbytek té skupiny pak váhá a nechá mu náskok, který už se nesede a právě Skelmo se jen se má skvělou formu, takže velice útočná dvojice. Čikone tam tu formu zatím vyprává úplně nemá, ale pokud by jí měl, tak to bude taky černý kůň toho závodu, pomalu se blížíme s tím výčtem favoritů k závěru. Určitě bys tam musel zmínit i Simona Jicek, ale tady nakonec kvůli tréninkovému pádu neposilní tým Bike Exchange takže tento tým pojede pravděpodobně na Nika Matea Sobrera, tam je to hodně, hodně otevřené, Lawson Kredok, těžko říct, na koho bys tam mohl jet. Pak tým Total, tam bude lídrem pravděpodobně Pierre Latour, který teďka vypadal docela silně, ale favorit toho závodu to toho není. A ještě tím Arka Samsi, který má především teda Varna Bargila, papírově docela závodní, kterému to sedí, Eliho Žesbera a Kevina Vokelána, což je taková trojice těch lídrů, kteří by každý z nich může teoreticky vystřet a být docela vysoko, ale vlastně otázka, jestli někomu vůbec z nich věřit, protože mají také hodně rozkolisené výsledky. Kevin Vokelán je zase takový 21-letý závodník, který by mohl teoreticky překvapit, ale to samé platí vlastně o všech ostatních. Ale Kevin Vokelán vypadá asi nejlépe z nich, i když mezi ty favority se rozhodně nepočítá v arke. Když doplníme ještě ty zbylé týmy, které starty to dal, tam ten lídr bude pravděpodobně Andreas Kron, ale velké věci se od něj nečekají. Tým Androny, ten bude asi spíše přes úniky s Matiou Bajsem, ale Natnal, to je Faccion, by mohl podržet třeba eritrejskou vlajku. Jediný Čech na startu za tým Kacharu Michal Šlégl, uvidíme, kdo tam bude lídrem. Tým Bardiány Filipozána, zajímavé jméno na startu podle mě, to by mohl být jezdec, který by taky mohl na těch domácích silnicích vlastně pozlobit a mohl by se tam úspěšně rozloučit vlastně s týmem s týmem Bardiány, i když ta forma taky není bohví, jaká v tuhle chvíli. Tým Alpecin, tam to bude pravděpodobně J. Vine, možná Stefano Olda nebo Xandro Meurise. A jako poslední zmíníme tým Aže Dezer, pravděpodobně Klemán Šampusán, možná Orlem Paré -Pentere. Pro mě je zatím celkem překvapení, že na startu bude pravděpodobně chybět Benoá Kosnefroa, který skončil pátý na trvaliva Varesine, má v plánu zatím Paříž Tour, což je teda celkem překvapivé. Benoá Kosnefroa, pokud byl, tak by byl favoritem. Uh, za té tradiční trasy na Lombardy by to pro něj bylo podle mě moc těžké, ale v tom profilu by mohl docela uspět. Možná ještě jsme nezmínili tým Alpecin J. Vine, uh, tak ten by teoreticky, pokud si přijde tu formu z Volty, mohl dojet dobře. Uh, ne, tam zase překvapení, že nestartuje teďka výborně jezdící Seared Bucks, to je možná trochu škoda, který právě vyhrál závod Kopa uh, závod, uh, Bernoucky. Myslím, že to byl tento závod, takže to je možná škoda, ale už jsme, myslím, rozebrali úplně všechny týmy, takže e, nezbývá už jenom než natypovat závodkovou bombardě. No, ještě bych řekl, že třeba zmínil Matěja Vanderpula, který měl původně jet ten závod vlastně kolem Lombardie a patřil by určitě mezi favority tady v tom profilu, ale Matěj Van der se rozhodl, že pojede radši v neděli závod neoficiální mistrovství, se tam vlastně na grevlových kolech společně se Cinkem Štybarem pojede tam Gianni Vermers a další silničáři, takže to bude velmi dobře obsazené mistrovství, ale Matěj Van Der Poel dal přednost tady tomu, před závodem kolem Lombardie, což je pro mě osobně třeba trošičku překvapivé. Každopádně jsou to vlastně priority Matěje van der Pula, takže tým se rozhodlo takto, tak uvidíme a pojďme natypovat teda, já jsem Vojtovi skvěle zebral slovo, takže řeknu, že vyhraje, že tady Pogačar obhájí to vítězství, budu se tím prvním místem držet trošku konzervativně u země, abych Vojtu porazil nebo dohnal v té soutěži, ale říkám druhý Vincenzo Nibali a třetí Alejandro Valverde. Tak Možná trochu, trochu zariskuji, když nedám Pogačera jako prvního, protože je to myslím obot mezi náma a je to možná možná poslední typovačka naše, takže pak bychom se museli rozhodnout, případně remízy, nevím čím, ale uh, já třetí Jonas Vingigor, uh, druhý tady Pogačar a zkusím, že vyhraje Vincenzo Nebali v poslední, poslední závod v kariéře, působil na mě dobře. Tak, máme natypováno, máme představený závod kolem Lombardie a my se vám přihlásíme zase asi po konci závodu kolem Lombardie. Řekl bych, že nám ta sobota neúplně vyjde, protože a poněvadž jsou tady jiné povinnosti, ale třeba v neděli, po závodě kolem Lombardie, možná si s tím zhrneme i Paříž Tour, což bude taky velmi pěkný závod a velmi zajímavý závod, na který já osobně se těším, taková ta, říká se největší klasika mimo World Tour a takový ten definitivní zavírák víceméně za tou sezónou po Paříž Tour, už tam už se, už jdou opravdu malé závody, které nejsou sledované a Paříž Tour je ten poslední opravdu velký závod, ale Lombardy je ten pravý monument a ten top, top závod toho víkendu, takže já se, já se na vás těším zase někdy a nashledanou.